Ptáte se, jak proměnit naši energetiku, jak zvýšit naši energetickou bezpečnost, jak snížit spotřebu fosilních paliv, nebo jak energii efektivně spotřebovávat? No pak jste tu správně. U podcastové série Pod proudem, kterou pro vás připravuje portál Obnovitelně.cz ve spolupráci se Svazem moderní energetiky a Aliancí pro energetickou soběstačnost. Já jsem Marie Bastlová a vítám vás u dalšího dílu podcastové série Pod proudem. A mými hosty tentokrát jsou Kamil Čermák, generální ředitel společnosti ČES ESCO ze skupiny ČES, která je hlavním partnerem Svazu moderní energetiky, předseda Svazu moderní energetiky a také předseda správní rady Aliance pro bezemisní budoucnost. Vítám vás. Děkuji a dobrý den. A druhým hostem dnešního podcastu je Martin Sedlák, programový ředitel Svazu moderní energetiky a poradce ministra životního prostředí. Pěkný den i vám. Dobrý den. Tak pánové, my jsme se dnes sešli tady v tomto dílu podcastu Pod proudem, abychom si tak trochu zabilancovali, na konci roku se to ostatně hodí, abychom si probrali to, co se nám podařilo nebo nepodařilo v oblasti energetiky, moderní energetiky v roce 2023 a co nás čeká v tom roce příštím. Tak kdybych poprosila, Kamile Čermáku, nejprve vás o takovéto úvodní shrnutí roku 2023. Co jsou podle vás ty highlighty, ty pozitivní body, co naopak jsou ta manka? Já si myslím, že to je rok, který vejde do dějin nejenom obecně jakoby světových různými turbulencemi, ale vejde do dějin energetického vývoje, protože ono nakonec změnila se určitá paradigmata. Co jsou dobré zprávy bez pochyby, tak je to, že jsme se derusifikovali. A teď nemyslím jenom obecně, ale myslím je v tom energetickém slova smyslu a jsem rád, že skupina ČES má silný podíl, ať už je to terminál na LNG v Holandsku nebo teďka nově v Německu, které pokrývají značnou část potřeby České republiky do budoucna. No ale potom hlavně, když pominu ještě cenové stropy, které pomohly určitému, řekneme, měkčímu přistání, jak retailového segmentu zákazníků energetických společností, tak zejména firmám a podnikatelům obecně, tak si myslím, že v neposlední řadě se opravdu v letošním roce změnilo paradigma. Ona ta odporná Putinova invaze na Ukrajinu měla za následek i to, že celá řada společností, zejména teďka myslím z biznesu, a dostaneme se k tomu asi později, si prostě uvědomila, že to, čemu říkáme Green Deal, má zdravý fundament a že vlastně chtějí, aby se dekarbonizovaly i jejich provozy, jejich výroby, jejich podnikání, a to z mnoha důvodů. A že ta poptávka je autentická. A to si myslím, že je obrovská změna a mění to do jisté míry paradigma v energetice, ale také obecně v českém průmyslu vůbec jako ve společnosti. Ono u spousty těch firem, troufnu si říci, bylo vidět, že litují toho, že ta modernizace jejich průmyslu a provozu dávno neproběhla. Já bych to rád řekl s takovým sentimentem, ale samozřejmě, co by předseda Svazu moderní energetiky a správní rady té Aliance pro bezemisní budoucnost, by to znělo možná trošku lacině, ale ono to tak skutečně je. A ona totiž nám ta jejich autentická poptávka na tyhle věci, která dramaticky narostla, už to nejsou města, obce, které chtějí to budovat, dneska jsou to opravdu hodně průmyslové firmy, tak to je něco, co roste v řádu desítek procent. A já nevím, jestli litují toho, že to neudělali dřív, ale rozhodně teď nám říkají, prosím, udělejte nám tu dekarbonizaci našich provozů co nejrychleji. A to je určitě změna. Martine Sedláku, když bych poprosila o takovou úvodní odpověď vás. Rok 2023 určitě bude symbolický pro zahájení renesance fotovoltaiky v České republice. Loni se podařilo restartovat fotovoltaiku na střechách budov. Je to nějakých 40-50 tisíc podaných žádostí pro malé solární elektrárny, ale letos k tomu přibývají i velké střechy. Ostatně i projekty, které realizuje ČES ESCO, jsou toho důkazem, ať už jde o Kongresové centrum v Praze, anebo některé střechy logistických center či průmyslových hal. A dostáváme se konečně i k výstavbě velkých pozemních elektráren, třeba na brownfieldech, bývalých skládkách nebo zemědělsky nevyužitelných plochách. Ono to vypadá, že když všechno poběží dobře, tak bychom ke konci letošního roku se mohli dostat na nějaký výkon 3 gigawaty právě ve fotovoltaice. A konečně se začíná hovořit i o potřebě rozvoje větrné energetiky. Takže v oblasti obnovitelných zdrojů máme dobře našlápnuto. Ještě jsme samozřejmě jiné státy, které právě ty minulé 4 roky neprováhaly, nedohnaly. Třeba Polsko, kde se už přehoupli přes 15 GW instalovaného výkonu ve fotovoltaice a blíží se 10 GW ve větru. Mají tam, tuším, že 1,3 milionu individuálních systémů na střechách budov. U nás je to 120 tisíc, takže pořád ještě máme co dohánět, ale aby jsme byli optimističtí, tak ta trajektorie není špatná. Pánové, a co kritika roku 2023? Tu jste trochu vynechali, byli jste takový smířlivější a na úvod jste říkali spíše tedy to, co se podařilo, nebo co jsou ty světlé momenty. Martine Sedláku, já vím, že to z pozice tedy poradce ministra životního prostředí máte o trochu těžší, ale co vy vnímáte jako ta manka letošního roku? Já jsem to vlastně zmínil už i v té mé reakci. Ještě pořád taháme za kratší konec v rozvoji větrné energetiky. Potřebujeme právě dobrou kombinaci jak fotovoltaiky, tak větrných elektráren, aby se hodně sezónně doplňovaly. A tady rozhodně potřebujeme pracovat na urychlování povolování nových větrných elektráren. Ve chvíli, kdy nový větrník vzniká 10 let, tak nám to nepomůže v dekarbonizaci, nepomůže to v konkurenceschopnosti českých firm, protože již Svazu moderní energetiky se řada firm ozývá s tím, že mají zájem nakupovat elektřinu z obnovitelných zdrojů, ideálně právě v kombinaci vítr, fotovoltaika, a ve chvíli, kdy tady není žádná nabídka, tak nás dekarbonizace bude stát násobně více, než kdyby jsme otevřeli trh oběma dvěma zdrojům. Než Kamila Čermákovou, než ještě předám slovo vám, posouvá se nějakým způsobem dopředu otázka vzniku takzvaných go-to zón, které by měly, to jsou ty parky, ty oblasti, které by měly usnadnit budování energetických projektů. Ministr životního prostředí Petr Hladík to sliboval opakovaně, ono více členů vlády tedy. A dokonce mluvil o tom, že to bude do konce letošního roku hotové, což si tedy troufám říci, že asi není. Já si myslím, že pan ministr nehovořil o tom, že by to mělo být hotové v letošním roce. Hovořil o tom, že by to mělo začít běžet od roku 2025. To, s čím se počítalo, tak, že mohl být k dispozici návrh akceleračních zón, ale ono bohužel, tak jak to na vládě funguje, tak často do problematiky vstupují i další rezorty. V oblasti akceleračních zón musí ještě Ministerstvo životního prostředí svést debatu s Ministerstvem obrany, které má zase určité zájmy v oblasti území s ohledem na oblasti kolem radarů anebo letecké koridory. Tak je důležité vyvážit tyto zájmy v oblasti obrany a dekarbonizace, tedy budování nových obnovitelných zdrojů, a myslím si, že by mohlo také více zabrat Ministerstvo pro místní rozvoj. Kamile Čermáku, když teď přejdu k vám, možná i plynule se na to dá navázat i na to, co vy jste říkal v tom svém úvodním slovu. Zajímá mě, nakolik stíháme poptávku po budování všech těch nových zdrojů, třeba i víc vstříc všem těm firmám, které se na vás i obrací s projekty nebo se svojí vizí o modernizaci svých provozů a tak dále, protože to byl problém zhruba tak roka půl zpátky, kdy tady těch instalačních firm a lidí schopných tyhle projekty bylo málo, tak jestli už jsme tohle dohnali, jestli už ta nabídka na trhu je dostatečná, jestli vy stíháte? Když to řeknu celospolečensky, tak je vlastně dobrá zpráva, že ta poptávka je tak silná, že, a teď to řeknu za celý sektor, že obecně vlastně nestíháme, protože je opravdu vysoká. Teď myslím zejména delivery kapacity, dost inženýrsko-obchodních a realizačních kapacit, je obecně problém, který máme v tomhle sektoru, ale je to vlastně dobrá zpráva, protože my teďka velkým skokem doháníme tu dekádu, kdy prostě obnovitelné zdroje byly trošku disidentské téma. A v tomhle zase musím říct teda, že, a omlouvám se, že nebudu kritizovat v tomhle, ale tahle státní administrativa skutečně v tomhle minimálně nám naslouchá a dělá v tom ty kroky. Nakonec o těch krocích, které dělá ministr životního prostředí, mluvil teďka Martin. My si uvědomíme, že jenom jako skupina ČES, když to vezmu za celou skupinu, tak potřebujeme během 7 let do roku 2030 postavit v téhle zemi 6000 MW obnovitelných zdrojů. To jsou 3 Temelíny. A když si vezmu to, že ČES ESCO je schopen třeba přidat nějakých 300–500 MW, tak ta drtivá většina musí být velké solární parky, musí to být velké větrné parky, a v tomhle nám obrovsky pomůžou ty go-to zóny, čiže kdybych se vrátil k té základní premiérové strategii, kterou nedávno představoval pan premiér, tak strategické body České republiky, tak v podstatě za nás hlavní přímluva je v tom, aby se urychlily povolovací procesy. Ono to zní banálně, ale to, je to možná malý krok z pohledu toho, co se všechno má stát, ale by to obrovský skok pro všechny z nás, kteří se v nejlepším slova smyslu živíme tím, abychom téhle zemi dobudovali obnovitelné zdroje, protože jsme v ní opravdu zaspali za tu poslední dekádu. Mimochodem, do jak velkých projektů třeba i stran větrných elektráren se chystá skupina ČES? Pokud se chystá, předpokládám, že ano. Chystá, už je realizuje. Ta část skupiny ČES, která se věnuje velkým obnovitelným zdrojům, tak realizuje ty větší parky. Samozřejmě se snaží také o větrné parky a snažíme se, protože bez větrných parků to prostě nepůjde v téhle zemi, a jakkoliv nemáme moře, tak výmluvy na meteorologickou situaci nejsou úplně nejlepší, protože my víme, že ta možnost a ty plochy tady jsou, a jednoznačně říkáme, že všechny, ať už jsou to solární instalace nebo větrné, nebudeme dělat na bonitní zemědělské půdě. To, co se tenkrát stalo v tom období, kdy to bylo s opuštěním vyhnané prášky, solární boom kvazi, tak tohle se rozhodně nesmí opakovat. To znamená, nebude to bonitní zemědělská půda, ale zároveň tam, kde budou připraveny ty go-to zóny na větrné parky, solární parky, tak v tuhle chvíli ČES už je připraven a také ty věci realizuje. No a my jako ČES ESCO přispíváme to, o čem mluvil Martin. Včera jsem shodou okolností jsem byl na střeše jednoho velké logistické firmy, kde děláme 2,2 MW. To si vezmu, že to je výkon v podstatě, který má Škoda Auto na střechách všech výrobních závodů od nás a dalších nějakých, řekněme, 100-200 MW máme dneska v těch různých projektech, které jsou už rozinstalovány. To znamená, on je to v tuto chvíli to boom s nestíhající delivery kapacitou po celé České republice, ale ten boom dohání tu zamrzlou situaci, která tady byla tu poslední dekádu. Panové, a co považujete za nejdůležitější, když zůstaneme tedy opravdu ještě u těch velkých věcí, velkých témat v tom roce příštím? Co bychom skutečně měli mít ambice stihnout, co by se mělo dotáhnout do konce, abychom postupně to manko umazávali? Martine Sedláku. Zatím jsme se bavili primárně o obnovitelných zdrojích a potom je tam další důležitá součást řešení dekarbonizace nebo energetické bezpečnosti v České republice, a to je zvyšování energetické účinnosti. Například je tady velký potenciál zateplování nebo energetické renovace vládních či veřejných budov. A když vidíme na to, jak se vláda soustředí na konsolidaci veřejného rozpočtu, tak si myslím, že právě klíčovou součástí by mělo být podívat se i na provozní výdaje v budovách. A už od roku 2018 víme, že zhruba 2/3 vládních budov nejsou pořádně zateplené, nesplní potřebnou energetickou třídu a podobný poměr zřejmě platí i v těch dalších veřejných budovách, jako jsou nemocnice, školy nebo úřady či kulturní domy, vlastně ne obcemi či městy. Je tam velký potenciál právě nástupu úspor energie, kde by stát mohl šetřit nemalé prostředky. V tom roce 2018 jenom úspora ve vládních budovách vycházela na 0,5 miliardy. Kdyby jsme to počítali v současných cenách, tak Kamil mě případně doplní, ale už jsou to jako jednotky miliard, možná se dostáváme i přes 10 miliard v těch celkových částkách. My to dneska vnímáme, protože ty úspory jsou důležité. Děkuji, že to Martin ozvučuje, protože ono občas se zapomíná, že to, na čem stojí dneska, to, čemu říkáme Green Deal, nebo historicky to byl zimní balíček Evropské komise, tak měl vlastně základní pilíře byly úspory energií, na ty se v téhle zemi opravdu hodně zapomnělo v té minulé dekádě, obnovitelné zdroje, jejich nárůst a obecně snížení uhlíkové stopy. Ty úspory jsou obrovská příležitost jak pro úspory na straně státu. My to dneska vidíme, abych doplnil to číslo, takže v podstatě v těch nových cenách je to někde kolem 20 miliard korun. To si myslím, že když v téhle zemi je silná diskuze o konsolidačním balíčku, tak 20 miliard jenom na úsporách provozních nákladů za energie ve veřejných budovách. Představme si zatím tisíce škol, kterých myslím 10 000 v téhle zemi, tisíce nebo stovky nemocnic, veřejných objektů obecně, tak do tohle, kdyby se s odpuštěním hráblo, tak stát může ušetřit 20 miliard a to si myslím, že už je zajímavé číslo. My jsme rádi, že jsme jednička na trhu v těch úsporách, metodou EPC nedávno jsme otvírali s rekonstruovanou Thomayerovu nemocnici a další, ale těchto budov, které čekají na takovou renovaci, rekonstrukci, jsou prostě stovky a tisíce v téhle zemi. Čili to je obrovská příležitost, která je dobře, když ji stát podpoří, a je tady celá řada firem, nejenom ESCO, ale my jsme rádi, že jsme tou jedničkou na trhu, nicméně celá řada firem v sektoru, které v tom mají samozřejmě obrovskou podnikatelskou příležitost. Kamile Čermáku, a má tady na tomto poli vláda ambice pro příští rok dostatečné, protože ono se státního rozpočtu už to konec konců je poměrně jednoznačně vidět, kolik peněz právě na investiční projekty je vyčleněno. Tak jestli tím tahounem jsou obce, jestli třeba stát nepokulhává, jestli by neměl být ambicioznější? Určitě tahounem je municipální sféra, jednoznačně. Ona taky netrpí tím reziduem zákona o státním rozpočtu, tou slavnou 218, podle které EPC metoda, to znamená ten projekt s garantovanou úsporou, kdy ten subjekt nemusí nic kapexovat, jak říkáme naši biznisovou hantýrkou, to znamená nemusí dávat kapitálové náklady a vše se platí z té úspory, tak on municipál má výhodu, že netrpí tady tímhle s tím reziduem minulosti a může to EPC dělat, a zatímco objekty vlastně nestátem musí mít speciální výjimku ministerstva financí, neboť podle té účetní původní metodiky je to skryté zadlužení státu, ale například i Slovenská republika v tomhle už má, myslím, že od roku 2016 to EPC dáno do souladu, oni tomu říkají GES, ale tohle EPC dáno do souladu s maastrichtskými kritérii. Čili toto je, přiznávám, že tohle je třeba naše silná lobby ve vší počestnosti vůči státu. Prosím, odstraňte tyhle byrokratické překážky a uvolněte to, aby se dali více dělat úspory ve veřejných budovách, protože municipál skutečně v tomhle tom předhonil stát. Ostatně třeba Kongresové centrum, o kterém mluvil Martin, které šetří desítky milionů korun a na střeše má tu velkou solární instalaci, tak je budova vlastně na hlavním městem Prahou. Ale Rudolfinum a Národní divadlo jsou naše ikonické projekty, ale těch budov je tady tisíce, které na to čekají. Takže tam určitě chodíme a musím říct, po úspěšném otevření znovu rekonstruované Thomayerovy nemocnice nás čeká příští jednání s ministrem Válkem na téma o větší četnosti EPC ve zdravotnictví. Bavíme se s dalšími rezorty, takže musím říct, že minimálně dobře tato státní administrativa slyší a tam, kde můžeme, vzniká nějaká kuchařka na EPC pro ministerstvo financí, právě třeba na to se souladěný s Maastrichtem a tak dále, že tam se dá se říct, že ty ledy praskají a posuneme se. Ale je to prostě pořád ještě oblast, která má teda, když to řeknu slušně, tak je to, teď se tomu hezky česky říká, velká challenge. Martine Sedláku, je to na dobré cestě tohle, aby skutečně se EPC projektům bez státních projektů otevřely dveře naplno? Já věřím, že se to podaří prolomit. A tak, jak Kamil zmiňoval, je to hlavně o diskuzi s ministerstvem financí a potom v nějakých dílčích věcech, třeba i s Národním památkovým ústavem. A pohybovali jsme se kolem některých projektů tady v Praze, vládních budov, které naráží právě na to, že není úplně ochota k nějakým progresivnějším řešením. Byť to právě může respektovat veškeré památkové prvky. Kamil zmiňoval dvě ikonické budovy, Národní divadlo, Rudolfinum, které EPC prošly, šetří významné energie, takže dá se vyřešit i energetická úspora i u historických domů, ať už je to nějaký přelom předchozího století nebo nějaká 20. 30. léta, které často právě ministerstva mají. A není to bohužel jen jiné téma, kde Česká republika potřebuje zabrat. Potom je tady ještě oblast akumulace energie. Když se právě bavíme o tom, jak energii efektivně využívat, tak České republice zatím ještě chybí nástup akumulace energie. Je to takzvaná transpoziční novela, která je již v mezirezortu. Věříme, že by snad mohla doputovat brzo na vládu, tak aby se i tato problematika posunula, protože když se bavíme o efektivním využití energie z obnovitelných zdrojů, tak to není jenom o úsporách energie, ale také jak tu energii dobře rozložit, její spotřebu v čase, k čemuž nám může pomoci akumulace, agregace a flexibilita. Česká republika už tyto věci měla mít zapracované v rámci transpozice energetického balíčku už za předchozí vlády. To se nestihlo. Loni logicky ministerstvo průmyslu a obchodu řešilo primárně krizi cen energie, takže na to úplně prostor nebyl, ale teď už věříme, že by se to dohnat mělo, tak aby jsme dokázali využívat právě moderní prvky, jako jsou baterie v kombinaci právě s obnovitelnými zdroji, anebo agregace a flexibilita, což si můžeme představit tak, že můžeme část spotřeby u některých provozů, které ji nepotřebují okamžitě spotřebovat, odložit právě na dobu, kdy je nadbytek elektřiny z obnovitelných zdrojů, anebo naopak, když je nedostatek, tak se dají stáhnout typicky mrazírny. Já to možná doplním konkrétním příkladem, když to budu v pozici reálné ekonomiky, které se věnujeme. My jsme ve své běžné činnosti v ČEZu ESCO, tak my třeba dneska chystáme velký pilot těchto věcí v Ivančicích. Myslím, že posluchačům Ivančice zarezonují jako rodiště Vladimíra Menšíka, tak my jsme z ní rádi udělali takovou meku energetiky nové, protože tam chystáme v podstatě tepelné hospodářství postavené na totálně bezemisním zdroji, tepelná čerpadla, soláry, k tomu silná baterie, to znamená akumulace, k tomu právě to řešení kolem flexibility, to znamená, tam chystáme takový high-tech prostě provoz, který ukáže, co všechno lze a vlastně naznačí i cestu do energetické komunity v té lokalitě. Jo. Čiže musím říct, že a teď nejenom za Svaz, který samozřejmě za to lobuje, ale i za ČES ESCO se nesmírně těším na tuhle novou legislativu, když to řeknu takhle, protože nám otevře opravdu nové možnosti, nové energetiky, ale zároveň s obrovským benefitem pro naše klienty. Mimochodem, my chystáme ještě v prosinci, že zprovozníme největší baterku v téhle zemi 10 MW v areálu Dolní Vítkovic, zase známá z Kalersů, tak tam spustíme takhle velké bateriové řešení akumulační. A na to všechno do budoucna potřebujeme tu legislativu, o které mluví Martin. Když, pánové, jenom udělám drobný úkrok od té větší energetiky nebo těch větších energetických projektů. Vy jste, Martine, mluvil o těch energetických úsporách na budovách. Jak se daří programům, které podporují zvyšování energetické účinnosti budov u rodinných domů, zkrátka běžných obyvatel? Tam funguje jednak dlouhodobě tedy program Nová zelená úsporám, potom ten v letos rozjetý program Nová zelená úsporám Light, která měla pomoci těm nízkopříjmovým domácnostem, potom ten tolik diskutovaný program Oprav dům po Babičce, který mimochodem i teď se nedávno dostal na veřejný přetřes. Jak tyhle programy fungují, jak to vlastně hodnotíte po tom roce? Jsou velmi dobře rozběhnuté. Zájem o Novou zelenou úsporám Light je opravdu masivní. Je tam nějakých 50 000 podaných žádostí od ledna, kdy se tento program spustil a je to velmi dobrý program právě na řešení alespoň částečné rekonstrukce, tedy snížení spotřeby a ochrany například rodinných domků, které obývají penzisté, takže mohou dosáhnout třeba na výměnu oken, mohou si zateplit za tyto prostředky střechu a od začátku léta letošního roku je k tomu ještě přidáno to, že si mohou pořídit fotovoltaiku, ale ne na výrobu elektřiny, ale na ohřev tepelné teplé vody, tedy ta solární elektřina je využívána pro ohřev teplé vody v bojlerech, což jim zase ušetří zajímavé prostředky právě na teplé vodě. Nové zelené úsporám se daří dál velmi dobře. Ten zájem o fotovoltaiku se rozběhl právě s krizí cen energie v minulém roce a pokračuje nadále velmi vysoký zájem o fotovoltaiku nebo tepelná čerpadla. Co se začíná dařit, tak je právě návrat i k tomu, aby vznikaly komplexní projekty. Oprav Dům po Babičce je ten právě nový program, který začal mířit na komplexní rekonstrukce rodinných domků a ten začal běžet v září, takže ta vlna se očekává až třeba v příštím roce větší, protože připravit komplexní projekt renovace rodinného domu, to vyžaduje poměrně dost konzultací s energetickými experty. Ostatně já to nyní zažívám i sám v rámci našeho připravovaného projektu renovace domu tady v Praze. Je to dobré vyzkoušet si i na vlastní kůži, jak připravit projekt velmi kvalitní renovace, tak aby jsme se dostali k nějaké třídě A nebo B, tak aby ten dům byl co nejvíce energeticky efektivní. A samozřejmě to není jenom o rodinných domcích. Nová zelená úsporám také vylepšila podmínky pro bytová družstva nebo společenství vlastníků či bytové domy vlastněné městy a obcemi. Je tam například bonus 150 000 ve chvíli, kdy tam v tom daném zvěječku nebo bytovém družstvu bydlí nízkopříjmová domácnost, typicky seniori, kteří by měli obavu z nějaké větší investice toho daného bytového družstva či SVJčka, tak 150 000 právě na tuto domácnost přispívá stát tak, aby se projekty pohybovaly dopředu. Pánové, my natáčíme tenhle díl podcastu Pod proudem den předtím, než by se mělo v Poslanecké sněmovně ve třetím čtení schvalovat tak novela energetického zákona, takzvaný Lex Oze, který umožňuje rozjezd komunitní energetiky. Stát se pochopitelně může cokoliv, nicméně dá se předpokládat, že dříve nebo později tahle novela skutečně schválena bude. Jsou s tím spojena poměrně velká očekávání. Ono to bylo velké téma různých politických diskuzí a politických slibů i před komunálními volbami minulými, to si živě vzpomínám. Jaká očekávání od toho máte vy? Podaří se tím opět nastartovat další projekty moderní energetiky? Podaří se do toho vtáhnout lidi, veřejnost do komunitní energetiky? Nebo tam budou zádrhely, nějaká slabá místa? Martine Sedláku, dívám se na vás, tak jestli byste začal, ale Kamil Čermák určitě k tomu má také spoustu. Komunitní energetika nebo sdílení energie je skvělá věc, která pomáhá demokratizovat energetiku. Jinými slovy, vytváří ze spotřebitelů aktivní hráče na energetickém trhu. Můžete lépe pracovat s vlastní fotovoltaikou na střeše, anebo v rámci vzniku energetické komunity. Do toho můžete zapojit město, lokální firmy, domácnosti, tak aby lokálně využívali elektřinu z obnovitelných zdrojů, což ostatně přispěje i k efektivnímu využití elektřiny z obnovitelných zdrojů. Každopádně je také dobré říct, komunitní energetika není jedinou odpovědí na dekarbonizaci v České republice. Někdy právě ta debata o komunitní energetice často směřovala k tomu, že to je primárně dekarbonizace o vzniku komunitních projektů. Ono budeme potřebovat dál stavět velké fotovoltaiky nebo velké větrné parky, o kterých jsme se bavili na začátku. Ale součástí právě té diskuze o investicích do obnovitelných zdrojů je i komunitní energetika. Je dobré ji rozbíhat po částech, což tento zákon, tato novela energetického zákona umožňuje. Podobně tak jako v Rakousku. V Rakousku také začínali od menších energetických společenství, bytových družstev, pak ulice a časem se dostávají až k regionálním energetickým společenstvím. To je dobré, že se do té novely dopracovalo, že je to právě krok po kroku, tak aby jsme se dostali k energetickým společenstvím. Je tam několik pozměňovacích návrhů, které by ještě ten současný návrh měly vylepšit. Mě bych zmínil právě úpravu procenta podílu vlastnictví, které by v komunitní energetice rozhodovacích práv měly mít obce a města. To si myslím, že je důležité právě směrem k municipalitám. Tak protože očekáváte, že právě ty budou tahouny tady komunitní energetiky, jestli tomu rozumím. Například právě u investic do větrných parků už se nám některé města ozývají, že by měli zájem vstoupit například s některými investory anebo i sami do investic do větrných elektráren a myslím si, že právě takovýhle pozměňovací návrh by jim to usnadnil. Také jsou tam pozměňovací návrhy, které zpřesňují vznik EDC, tedy energetického datového centra, který bude vlastně mozkem sdílení energie a další návrhy, které by časem po roku 2026 mohly umožnit i účast na více energetických společenstvích, nejenom na tom jediném. Kamile Čermáku, čekáte vy, že to bude nějaký další výraznější impuls pro vznik nových projektů? Určitě to bude. Na druhou stranu není samospásný, to souhlasím s Martinem. No a pak je tam jedna věc, která, a teď to říkám zároveň jako představitel skupiny, která odpovídá nejenom za podnikání, ale řekněme za energetickou bezpečnost tohoto státu a celé energetické soustavy. Ono platí ten axiom, že čím více decentralizace dole, to znamená v té úrovni reálné energetiky, a my děláme hodně decentrálních projektů, tak tím více je potřeba centralizovat ten management té soustavy nahoře, aby nedošlo prostě k nějakému živelnému rozpadu té sítě. To znamená proto to velké datové centrum, které má vzniknout, které řeší Čepská a tak dál. To znamená, tohle musí jít ruku v ruce, aby to přineslo ty benefity a zároveň to nevedlo k tomu, že by se třeba ohrozila bezpečnost a stabilita soustavy jako celku. Já jenom, jestli dovolíte, trošku si ještě pomůžu jiným příkladem, který je hodně významný v této zemi. Stejně se stejnou logikou třeba řešíme dekarbonizaci teplárenství, protože my víme, že 100 000 miliony našich spoluobčanů jsou zvyklí a závislí na dálkovém vytápění, to znamená centrálním zásobování teplem, a rozhodně chceme tu soustavu udržet. Není to vždycky lehké vysvětlit to našim přátelům v Bruselu, protože CZT nebo centrální zásobování teplem je specifické v podstatě pouze pro země bývalého RVP, takže východní část Německa z toho původního, řekněme, západu, ale my říkáme, že tu soustavu musíme udržet a vhodně ji doplnit decentrálními prvky. Jsou příklady měst typu Ústí nad Labem, Havířova, kde přesně postupujeme v té logice. Základ je udržet tu soustavu CZT a dekarbonizovat to, a na to dáváme jako skupina ČES, budeme dávat vyšší desítky miliard korun. Představte si Trmice, Dětmarovice, Mělník a tak. Tohle všechno bude stát opravdu významné prostředky, aby jsme prostřednictvím zemního plynu, biomasy, tepelných čerpadel, ale vhodně to doplňujeme právě těmi decentrálními prvky, včetně třeba solární energetiky, právě změny tepelných čerpadel a dalšími věcmi, které to můžeme doplnit. A tohle je ten koncept. To znamená, centra a decentra by neměly vést spolu starou historickou válku, jak nám někdy podsouvají někteří kritici. Prostě tohle je jedna energetika a umí se hodně doplnit pro benefit klienta, měl bezpečnou a cenově dostupnou energii. Pánové, těch témat je celá řada, co bychom mohli nebo měli probírat tady dnes, a bohužel asi úplně všechny nestihneme, ale velké téma u energií jsou ceny energií. Teď se řeší, nebo velkým veřejným tématem je debata o výši regulované ceny, jak už energie, tak dodávaného plynu. Pochopitelně je to kompenzováno tím, že poměrně klesá cena silové elektřiny, stejně tak klesá cena zemního plynu na burzách pro firmy oproti té době, kdy vypukla válka na Ukrajině a tak dále. Jakým způsobem tohle to ovlivňuje poptávku firem, velkých průmyslových podniků po dekarbonizaci svých průmyslových provozů? Kamile Čermáku, nevnímáte třeba to, že když poklesly ceny silové elektřiny, že třeba mezi firmami ten zájem trochu upadl, že si třeba řekli, že to není tak nutné, že možná výdaje za energie nebudou tak dramatické a je možné se tomu vyhnout? Proběhl na začátek, co přinesla rok 2023 a vlastně i ten loňský. To je právě ta změna paradigmatu. Dřív to uvažování zejména firemní sféry bylo čistě finanční úspora. Dneska v tom daleko větší roli je bezpečnost a nezávislost energetická těch provozů a hraje v tom roli daleko větší tlak jejich dodavatelů a jejich odběratelů, aby byli dekarbonizováni. A teď se nebavíme jen o retailových nebo logistických firmách. Teď se bavíme o huťařích, ocelářích, sklářích. To znamená historické asi firmy, které nebyly právě úplně největší fandy Green Dealu v době, kdy vznikal, ale dneska my jsme pod největším v dobrém slova smyslu podnikatelským tlakem těchto společností: dekarbonizujte nás, a není to jenom cenový důvodu. Je to daleko víc, tomu dneska hraje roli. Pakliže tohle malá otevřená ekonomika, která hodně vyváží, 80% a hodně dováží, tak oni, aby byli součástí těch globálních řetězců, potřebují mít prostě dekarbonizované provozy, protože jejich zákazníci i dodavatelé to chtějí. A na druhou, a samozřejmě bankovní taxonomie, a do toho jsou tam ano i ty důvody finanční úspor. Ale tohle z toho paradigma, že už tomu hledají jiné důvody, tohle přinesly poslední 2 roky. Martine Sedláku, jak těžké bude udržet veřejnou podporu pro dekarbonizaci české energetiky s tím, jak lidé vnímají to, jak jim roste právě ta regulovaná složka na účtech za energie? Teď je to velké téma, i opoziční téma, i vládní téma. Řada expertů hovoří o tom, že to bude dál zvyšovat ceny energií, že takzvané účty, které budeme platit za Green Deal a za dekarbonizaci, budou vysoké a stále vyšší. Může to nějak zkomplikovat ten dekarbonizační proces? Česká republika potřebuje realistickou debatu o řešení změn klimatu. Ostatně letošní rok to právě ukázal. Na letošní léto bylo jedno z nejteplejších, možná to nejteplejší v historii. Nárůst průměrné globální teploty ukazuje, že se dostáváme do vážných problémů. Roste například počet lesních požárů, které se musí řešit. Takže my vlastně ten účet za klimatickou změnu akorát nevidíme, ale z veřejných prostředků je nutné to hradit. A samozřejmě klesá komfort v rámci měst, které se přehrává přehřívají ve chvíli, kdy neřešíme právě změnu klimatu, ústup od fosilních paliv, tak ten problém bude jenom nabývat. Myslím, že číslo úmrtí v Evropě právě v důsledku vlny veder během minulého roku, ne ještě to letošní, bohužel ten smutný součet se pohybuje někde kolem 60 000 lidí. Logicky tohle jsou náklady, prostě, které je nutné co nejvíce minimalizovat a právě proto potřebujeme nástup obnovitelných zdrojů, využití úspor energie a realistickou debatu vlády s opozicí, tak, aby jsme se pořád nevraceli na začátek té diskuze, jestli je zelená dohoda dobře nebo ne. Je to jasný plán, ke kterému se, tak jak Kamil zmiňoval, hlásí již řada firem, které potřebují vyřešit svou uhlíkovou stopu, potřebují přejít na zelené energie. Jednáme s řadou nadnárodních firem, které působí v České republice a ty se nás ptají, jaké podmínky dokážete zajistit právě proto, aby jsme dokázali nakupovat elektřinu z obnovitelných zdrojů. Pro ně je to důležité, aby dokázali dekarbonizovat v rámci celého svého řetězce, i například včetně subdodavatelů, takže to bude dopadat na české firmy a když Česká republika těmto společnostem nedokáže nabídnout dostatek zelené elektřiny za právě konkurenceschopné ceny, což znamená konkurenci mezi jednotlivými projekty, tak to bude ohrožovat i českou ekonomiku do budoucna. Zmiňoval jsem tady Polsko, které velmi dobře nastoupilo do obnovitelných zdrojů. Má jako masivní nástup ve fotovoltaice, začíná velmi dobře rozvíjet větrnou energetiku. Může se stát, že fosilní Polsko, které bylo jako desítky let spojené primárně s uhelnou energetikou, pro nás bude představovat značnou konkurenci, protože bude výhodnější pro firmy jít do Polska. Je tam snadnější povolovací proces, jak v oblasti výstavby továren, tak obnovitelných zdrojů. Asi si nechceme úplně se nechat porazit Poláky. Špatný představitel skupiny ČES, kdybych nepřipomněl, a já jsem obecně polonofil a miluju tu zemi, protože jsem v ní leta pracoval a žil, tak oni třeba také výstavbu jaderných elektráren, do které teďka mohutně investují, včetně třeba i vysokého školství, v Krakově vzniká vysoká škola čistě na bázi matfis a jádra, tak oni kapitolu jaderná energetika nemají v kapitolu energetická politika, ale v kapitole národní bezpečnost. Oni si velmi dobře uvědomují, že prostě ta výsledná energetika, a to bych řekl, že nakonec je dobrá příjemná změna, kterou přinesly ty poslední 2 roky z pohledu energetiky, že už nebojuje, řekněme, stará nová energetika, ta moderní obsahuje všechny ty parametry, tak prostě, že my si uvědomíme, že potřebujeme zdroj základního zatížení soustavy, proto ty desítky miliard investic do jádra, ale kdy ještě vyšší desítky miliard budeme investovat do obnovitelných zdrojů v téhle zemi. A to je ten mix, který je prostě potřeba, aby tahle země měla robustní energetiku. Ještě tady mám na závěr jednu otázku, ale přemýšlím, že je vlastně tak nevhodné podobným dotazem končit debatu o moderní energetice, že asi budu muset vymyslet ještě jednu další. Ale ten dotaz, který chci položit, ten se týká toho, že v poslední době se v souvislosti s debatou okolo regulovaných cen energií opět objevila debata, jestli bychom neměli prodloužit fungování uhelných elektráren. Jak říkám, je to skoro až nevhodná otázka tady do té naší debaty o zelené energetice. Pánové, je to vůbec představitelné? Je to cesta? Je to možné, Kamile Čermáku? Asi jsou hlavy, které si to představují, možná o tom sní, chápu, že z určitých podnikatelských důvodů. V tomhle tom bodě není cesta zpátky, protože to uhlí prostě skončí, ať se nám to líbí nebo ne. To není o ideologii, to je čistě teďka o praktickém a obchodním modelu prostě provozování uhelných elektráren. To znamená, pokud jsem přemýšlel do budoucna, tak ty cesty jsou jiné, ale zároveň proto taky říkám s plnou vahou představitele skupiny, která odpovídá za bezpečnost energetiky v téhle zemi, tak je to přesně v té kombinaci zdrojů základního zatížení soustavy, proto jádro, proto ty obrovské investice do obnovitelných zdrojů. Ale proto také třeba víme, a musíme o tom hodně intenzivně jednat v Bruselu, že kvůli tomu, abychom zachránili a měli centrální zásobování teplem, tak budeme ještě potřebovat dlouhozemní plyn. Proboha neruský, ale budeme ho potřebovat prostě. Jo. Je to tak, že to je ta realistická debata, kterou budeme jako energetici, to je ta realistická debata, kterou budeme s našimi dnes 15 partnery z velkých průmyslových firm v Alianci pro bezemisní budoucnost o tom, jak naplnit to, abychom se dostali k naplnění cílů Green Dealu, ale po cestě, jak říkal generální ředitel skupiny ČES, po cestě nezemřeli. V nedávném rozhovoru, a to je přesně ta debata o tom realistickém programu. Ale snít o návratu uhlí v nějaké dlouhodobější perspektivě už dneska opravdu nedává smysl. Martine Sedláku, předpokládám, že se to tolik neliší. Nebude se to lišit. Já doplním Kamila. Je dobré, že zmínil právě tranziční palivo, což je zemní plyn. A v řešení, o kterém jsme se zatím nebavili, jsou například kogenerační jednotky, které budou hrát důležitou roli při modernizaci českého teplárenství a náhradě uhlí právě v tomhle segmentu. A navíc velmi dobře fungují s obnovitelnými zdroji. Dokáží je flexibilně vykrývat během celého roku, jak v letním, tak zimním období. Takže i tohle je směr, do kterého by se Česká republika měla pustit. a u toho zemního plynu ještě můžeme mít také domácí alternativu, a to je biometan či bioplyn. Část kolem 20% zeleného plynu si dokážeme vyrobit sami. Po roku 2030 to může být i zelený vodík, který by pomáhal dekarbonizovat českou ekonomiku. Takže věřím, že tyhle směry se ještě do konce tohoto desetiletí rozběhnou. Ostatně první pilotní projekt zeleného vodíku tady v České republice je to Solar Global v Napajedle, který spustil elektrolyzer o výkonu 250 kW jako tu první vlaštovku nástupu zeleného vodíku do Česka. A my jako ČES, omlouvám se, jenom, děkuju. Jenom jsem to chtěl doplnit zase s příběhem z toho z oboru reálných čísel, jak říkají matematici. My už dneska do kogenerační jednotek, kterých provozujeme skoro 150 MW, to znamená blok velké bývalé uhelné elektrárny po celé České republice, tak my už tam dneska jsme schopni nějaký 10-20% vodík přimíchávat takzvaně a hodně dneska intenzivně si vedeme R&D v tom, aby to bylo do budoucna víc. A to samé samozřejmě v oblasti centrálního zásobování. My bychom to vydrželi debatovat hodinu, což bychom mohli, kdybych nepřišla pozdě na dnešní natáčení podcastu. Pánové, úplně na závěr jedna jednoduchá a prosím stručně otázka. Jaké je vaše hlavní přání v oblasti zelené energetiky pro rok 2024? Co byste si tak přáli, kdybyste měli říct jednu věc, aby se podařila, posunula, splnila, realizovala? Martin Sedlák. To je velká výzva. Říct jednu věc do české energetiky je velmi složité, ale vyberu si to, na čem pracuji teď aktuálně asi nejvíce. Je to vytvoření akceleračních zón, tak, aby se rozvoj obnovitelných zdrojů podařilo zkrátit ty povolovací lhuty na co nejkratší úsek, tak ať se pustíme vedle fotovoltaiky i do větrné energetiky. Kamile Čermáku, pro vás. Já přesně zopakuju to, aby povolovací procesy se urychlily tak, abychom mohli více ty naše obrovské investice do obnovitelných zdrojů zúročit v reálném čase. No a potom nám energetikům dovnitř bych přál, aby konečně došlo k nějakému velkému usmíření tomu, čemu se říkalo kdysi stará energetika, nová, je jenom jedna moderní energetika pro 21. století a ta zahrnuje všechny věci, o kterých jsme se bavili. A tohle musím říct je důležité cvičení pro nás energetiky, abychom zapomněli staré války o centrálu, decentrálu a uvědomili si, že v tuto chvíli naše odpovědnost je prostě jednotná. A je to proto, aby byla energetika bezpečná, cenově dostupná a aby byla ekologická. To znamená, abychom byli schopni naplnit ty základní parametry Green Dealu realistickou cestou a český průmysl možná v tom našel i cestu ke své vlastní transformaci. To bych si fakt moc přál. Díky moc, pánové. Pokud se nám nepoštěstí potkat se dříve, tak doufám, že třeba za rok si zabilancujeme, co se nám povedlo, co se nám nepovedlo a co jsou ty výzvy pro rok další. Mými hosty dnes byli Kamil Čermák, generální ředitel ČEZ ESCO, předseda Svazu moderní energetiky a předseda správní rady Aliance pro bezemisní budoucnost. Díky moc. Děkuju. A druhým hostem tohoto dílu podcastu Pod proudem byl Martin Sedlák, programový ředitel Svazu moderní energetiky a poradce ministra životního prostředí. Díky moc i vám. Díky a máme rok 2024 plný moderní energie. A vám všem díky, že nás posloucháte a poslouchejte nás i dál. Marie Bastlová se loučí.